hlavama běží koleje. Každý hned si zpívá, lidi čím to je. Nás už město nedohoní, už jsme za Prahou. Za chvíli nám bude vonět tráva pod hlavou. Jak se těšíš na prázdniny? Anto, nešlápni si na bíbra. Čevůk, Káťo. Ahoj, Franto. Jsem vám koupil. Ono to nebude tak zlý, Františku. Pane doktore, jak se zmátořit, začne zase kouřit a pít. Měl byste mu to zakázat. Vás, on spíš poslechne. Kdyby toho nechal najednou, tak to by nebylo dobrý. Protože tělo má jít do hrobu zhuntovaný. A on to omezí, viď, Františku. Co? Už je nějaký přítulnej. Strašně přítulný. Jak se jmenuje? Nemá ani jméno. Táta ho našel někde na nádraží. Přidal se k němu a přišel s ním až sem. No, ty jsi hodnej pejsek. Jestli se vám líbí, pane doktor, tak si ho vemte. A že bych se ho vzal? Takovýho odvraťáka. No, ty bývaj nejlepší, viď? Potom.